Ahoj, tady je Radim Šáva, srdečně zdravím, vítám vás. Já si tady ještě hodím kafičko, abych si ho mohl klidu dopít. Vítám vás u Piš, Piš, Piš. Mám tady připravený sešit na naše vzkazy. I mám tady karty poselství květin od Alenky Vojnovské. A mrkneme na to, co nám tady přijde. Tak jo, takže vzkaz pro mé odběratele. Honzíno jako první slovo. Honzíno. Flambo. Jako druhé slovo. Krajka. Zámek, vrtoch, smutek, láska, poušť, smutek, naděje. Dohoda, dar, zemina, země, luk a šíp, smutek, karma. Hranostaj. Vrků. Moc. Hádej. Sníž to. Tak a je to všechno. Hned u prvních dvou slov. Honzino a flamba. A mi to přišlo, že je to o imaginaci. A Honzino, imaginace kolem jména, flamba, imaginace kolem tvorby. A chodilo mi, že toto je nějaké přání, toužebné přání vaší duše, nebo já budu mluvit tady jako o sobě mé duše. To toužebné přání nějaké mé duše po nějaké formě jména. Honzino je něco jako experiment, stejně jako flamba v nějakém třeba literárním útvaru. To slovo je z mé knihy Lucián z Deštného Pralesa Feklespí, tam jsou rukonohé flamby, ale chodilo mi to jako zástupce, jo, nějakých slov, se kterými si hrajeme. Pak přišlo na řadu slovo krajka, tuším. A krajka mi úplně chodila jako tradiční hodnoty, tradiční jména, tradiční postupy, ale rozhodně ne něco, co by mě spojovalo s tím, co jde vlastně s tím objevováním nových tvarů, nových možností. Vrtoch mi pak přišel napojený na tu krajku. Vrtoch, který představoval jenom nějaký vrtoch. Dělám to z vrtochu. Vlastně to nedělám, protože ctím tu tradici, ale z vrtochu si držím toho starého a někomu upírám to nové. Jo, jsem proti tomu. Smutek je něco, co tím svým postojem vyvolávám u toho druhého. Smutek se nám tady opakoval konec konců dvakrát, co znamená, je to o nějaké vleklosti. A pak tady je další slovo naděje, dohoda a dar. Je tu nějaká skrytá naděje, že se s tím druhým dohodnu a bude to vlastně takový dar pro oba. Poušť je kvalita, kterou ten krajkotvorec vytváří, a to tím způsobem, že se vlastně izoluje od všeho nového a tím pádem i od těch druhých. Sníž to je pak nějaký příkaz, který ten krajkotvorec dává tomu Honzínovi. Ve smyslu,
ty prostě přijmeš to, jak ti říkám, nebudu ti říkat Honzino, nebudu tady používat to slovo flamba, no prostě ne, ty se s tím prostě smíříš, tak, ty, tak to sněz, spolkni to, strav to, ale já ti teda rozhodně vstříc nevídu. Je to tenhle ten druh energie, což vyvolává znovu právě ten smutek. Hranostaj, vrků a moc mi přišly jako tři slova, která představují únik toho Honzína. Když nikdo nerespektuje to, jak ty věci mám, není možné se s ním na ničem dohodnout. Já unikám do světa sexuality, mi chodí říct. Já jsem si Hranostaje představil jako nějakého duchovního průvodce a vrků byl jako zvuk, jako krycí zvuk, který, řekněme, má něco skrýt před světem. Jo? A pod tím já vnímám tu sexualitu, i když tady o ní není ani slovo. Pak je tu slovo moc, co znamená, že hranostaj s holubem, který vydává zvuk vrků, se perou o moc. Možná, že jeden navzájem druhého vydírají, nebo je tam i něco možná vzrušuje. Je to hra o moc, která je jenom odrazem toho, co se nedaří tadyhle vyřešit v jiné rovině. Může tady být, že Hranostaj poslal holubovi nějakou fotku a ten druhý ho teď jako škádlí. Já tam necítím vyloženě vydírání, spíš tam cítím jako škádlení. Já tu fotku někomu ukážu, no počkej. Cítím v tom jako nadhled, jo? Necítím to jako nic vážného, ale je tady to slovo moc, takže tam si já trošičku vlastně projektuju nějakou moc, kterou nemám nad tím krajkotvorem. A pak se mi tady zobrazila zemina, země. A bylo zajímavé, že ta zemina šla jakoby napříč tím řádkem, že není napsaná na řádku, a že ta ten krajkotvorec se tím nechce vůbec zaobírat, že to chce zahrabat pod zem. A luk a šíp mi přišel jako nějaký ideál, spojení něčeho. Smotek, tam jsem cítil, že je ve spojení s tou karmou, že ten krajkotvorec to ještě dokáže shrnout, prostě to je tvoje karma. Jakože si to dokáže všechno duchovně vysvětlit, ale je to alibi. Zámek mi chodil předtím jako zámek, jako k bydlení. Teď, když to čtu, tak je tam úplně energie zamknuto. Je to zavřeno. Hádej. Tam je chodí, máš něco uhodnout. A to vlastně, co štve toho krajkotvorce, je, že má vlastně hádat, proč ten člověk to takhle má. Že tady chybí nějaký kontext, vzájemný kontext mezi těmi dvěmi osobami. Tak, to bylo rychlé vysvětlení toho, co tady všechno přišlo. A ještě si tady vytáhneme bylinku nebo květinku a uvidíme, jaká tady vypadne jenom už jenom pro takové doťuknutí. Možná si přečteme klíčové slova. Dneska tohoto písmo na kendalo. No tak ještě mi tam chodí jako používat nový slova, jako, protože tím obohatím svůj svět. Vychází tady měsíček, tak se pojďme přečíst, nebo aspoň ty klíčové slova. Univerzální pravda. Poznat a splnit svůj životní úkol. Průkopník. A lidé, kteří si pro tento život vybrali zvláštní úkol. A spojení s vyšším já je však přerušené, žijí normální život. Jsou neuspokojení a neustále něco hledají. A teď mi chodí přečíst tohle. Tak jako nádech a výdech se tento rytmus uskutečňuje sám od sebe. Zahleď se na měsíček. Cítíš, jak proudí jeho očišťující a léčivá síla. Je jako světelná sprcha. No a pak tady ještě věta vyzařuje lásku ženy, která v sobě dovede najít ctnost, oddanost a mateřské síly. Že to může být i konflikt mezi matkou a synem. Jo? Matka, která nerespektuje něco u toho dítěte. A může to být ta imaginace, anebo ta touha po změně jména, ku příkladu, nebo touha používat nějakou zvláštní přezdívku. Tradice, dala jsem ti tohle jméno, tak ti tak budu říkat do smrti. Nebudu se s tebou o tom vůbec bavit. Tak takhle, přátelé. No a já se s vámi uslyším
anebo uvidím příště. Pa, pa, pa.